Tak dobré ráno, já vás tady vítám na nedělní části Open Altu. Tady jsme v tracku 4 a ten bude dneska hlavně o alternativách ve vzdělávání. A zahájíme to tady přednáškou od pana Michala Rybky. Jenom jsem vám chtěla říct, že jsem na žádost pana Rybky vám zapla možnost zapnout si mikrofony. Takže pokud si budete chtít zapnout mikrofony, tak je to možné tak, že pod těmi slajdy kliknete na tu ikonu sluchátek a tam vlastně se vám objeví taková nabídka, jestli chcete zapnout i zvuk, jestli chcete jenom poslouchat, nebo jestli chcete mít zapnutý i mikrofon, tak tam můžete kliknout na tu možnost, že budete mít zapnutý mikrofon. A potom vás ale zase poprosím, když třeba zase položíte tu svoji otázku nebo už nějak ukončíte tu svoji myšlenku, jestli byste si mohli ten mikrofon zase vypnout. A ještě jsem vám chtěla říct o možnosti, že si můžete zmenšit tu prezentaci, protože v té prezentaci toho tolik nebude a Michal Rybka bude hlavně kreslit na tu tabuli. Tak jo, tak já už teda takhle předávám slovo Michalu Rybkovi. Výborně, děkuju. Já vás zdravím. Přesně jak říkala Radka, já bych sem chtěl, kdybyste měli nějaký dotaz při té prezentaci. A já se teda budu snažit to číst v tom chatu, ale je to pro mě trošku komplikovanější. Prostě, když budete chtít, rovnou se můžete na něco zeptat přes ten mikrofon. Pokud ne, můžete použít chat. Já ho tady vidím, akorát to je trošku menší, tak kdybych na to hned nereagoval, tak vydržte. Na ty dotazy vaše se určitě dostane a já hned začnu. Proč jsem zvolil tady tuhletu přednášku o těch balonových sondách? Já jsem Michal Rybka a jsem vedoucí nebo šéf v radioklubu OK1 Ride v Praze v Kobylisích, kde máme tým vývojářů, dětí, mladých lidí, kteří se zajímají o elektroniku, robotiku, bastlení, všechno, co s tím souvisí. Snažíme se různýma projektama otevírat různý témata, ať už to jsou právě třeba ty balonové sondy nebo nějaká jednoduchá elektronická zařízení pro ty nejmenší. A tady na tomto projektu bych chtěl ukázat, co zajímavého děláme, že to není nic složitýho a že si to může udělat každý a že to může být docela zajímavá věc. Takže předně k těm balonovým sondám. Ty balonové sondy možná znáte dva takové hlavní typy. Jednak to jsou meteorologické balony, které vyletí do poměrně vysokých výšek kolem 30 kilometrů. Ty balonové sondy mají váhu zhruba do asi 2,5 kg, vejde se do nich spoustu užitečného i neužitečného materiálu a plní většinou nějaký vědecký úkol. Většinou teda to jsou ty meteorologické balony, které se využívají k tomu, aby se zjišťovala, jaký je stav v atmosféře. To jsou ale většinou teda balony, které jsou velký, je k ním potřeba hodně helia, je k ním potřeba povolení od UCL a je to poměrně komplikovaný, už jenom to povolení třeba stojí 4 000 korun. Těch balonů moc samozřejmě nelítá, protože to je náročný, ani samozřejmě UCL nechce, aby ty balony jich lítalo hodně. Takže je to trochu komplikovanější. A ještě jednu nevýhodu, tyhle ty stratosférické balony mají, oni vlastně musí dopadnout a nesmí překročit území České republiky. Když je někdo vypouští, tak je musí vypouštět tak, aby když vyletí do těch 30 kilometrů, aby zase spadly dolů na zem. Druhá možnost je ultra lehký balony, který se udrží v nějaký konstantní výšce, to znamená ve floatu, a v tom floatu vydrží i třeba několik týdnů, někdy i měsíc. Tyhle ty malé balony, ty lítají zhruba v té výšce nad těch 10 000 metrů, s tím, že ta jejich váha je podstatně nižší. Existuje zhruba takový graf, který říká, že abyste se dostali na tuhle tu váhu, tak vlastně, když si představíte ten vlastní balon, pod ním je zavěšená nějaká sonda, tady udělám takovou černou krabičku, tak vlastně tomu říkáme payload a ten vlastní payload nesmí vážit zhruba víc než 10 gramů. Celou tu elektronikou se musíte vejít do těch 10 gramů. To je první taková vlastně výzva.
Takže první věc je, aby vlastně ten váš payload byl do 10 gramů. Další věc je, že v těch 10 000 metrech jsou podmínky pro to, aby tam ta elektronika fungovala velice nepříznivé. Je tam nízká teplota, takže nízká teplota a taky nároky vlastně na tu elektroniku určují to, že to zařízení musí být nějakým způsobem izolovaný od toho okolního prostředí. Na co vlastně nejvíc naráží ty lidi, kteří se tady touhletou věcí zabývají, je, že tady nakreslím zvětšeně povrch země koule, tady někde v těch 10 000 metrech poletí ten balón, tak je potřeba s ním nějakým způsobem udržovat kontakt, udržovat spojení. A k tomu lze využít spoustu možností. Je to taková noční můra v IoT, když si představíte, že budete mít tady to vaše zařízení a vy od něho budete chtít mít nějaký data. Budete chtít od něj mít data o poloze, o teplotě, o tom, jaký je stav těch baterek, akumulátorů. Myslím si, že pokud se budete bavit o tom, že budete někde v blízkém okolí s tou vaší anténou, tak to problém není. V podstatě ta přímá viditelnost je jenom těch 10 kilometrů a je možný v podstatě na kterýmkoliv způsobem komunikace, ať už je to třeba LoRa nebo APRS nebo tyhle ty protokoly, tak je možný se s tím balónem spojit. Problém nastává v momentě, kdy vy si řeknete, já bych chtěl vědět, co se děje s balónem, když je na druhé straně země koule. Já budu tady, ten balón mi bude lítat někde tady. Tam já nakreslil. A co vlastně udělat teď, jak vyřešit tady tenhle ten problém. My jsme zkoušeli několik možností, ty naše historické balonové sondy právě využívaly tu síť APRS, která má výhodu, že má ty antény zhruba po celém světě. Problém nastává v momentě, kdy ten balón letí a je někde v nějakém místě, kde ta civilizace není, což je strašně velká plocha na Zemi. A zjistili jsme, že to je vlastně největší problém získávat data z míst, kde ta civilizace není, kde nejsou nódy APRS anebo o LoRe a o těchto těch dalších možnostech ani nemluvě, protože ty leckde nejsou ani tam, kde ještě civilizace je, takže to je vlastně velký problém a přemýšleli jsme, jak toho využít, protože další ten omezující faktor je, že máme velice malý, můžeme vysílat velice malým výkonem. Ten výkon je řádově v miliwattech, to znamená tu energii, kterou na tom balónu můžeme spotřebovávat, je vlastně čerpaná ze solárních panelů. A zase ty solární panely nemůžou být velké, ale jsme se vešli právě do těch 10 gramů. Takže udělat takové zařízení, které bude vysílat nebo spotřebovávat řádově miliwaty a budeme se s ním moct spojit i na druhé straně země koule. Tak to byl takový velký challenge, na kterým jsme přemýšleli. A nakonec jsme ho vyřešili tak, že jsme použili síť VSPR. To je systém majáků na krátkých vlnách. Ta vlnová dílka je od 80 metrů až do 10 metrů, takže taková úplně jednoduchá anténa na tom našem balónu, který jsme provozovali, je zhruba asi takhle. To znamená, tady je balón, tady je jeden, je to dipol, tady je druhá protiváha, tady jsou ty solární panely a tady tohle je 5 metrů a tady tohle je 5 metrů drátku, tenoučkýho drátku, do kterého vysíláme v pásmu 14 MHz. Vysíláme 10 mW. 10 mW a s takovýmhle zařízením my jsme schopni
poslouchat tu naší balonovou sondu, i když je na druhé straně země koule. A samozřejmě v tom systému VSPR těch přijímacích stanic je v světě velmi mnoho, protože ty slouží jako vlastně radiový majáky pro aktuální stav šíření podmínek právě na těch radiomaterských pásmech, takže spousta radiomatérů používá právě to VSPR, mají po celém světě přijímače a jsou schopní tu naši balonovou sondu slyšet. Proč je to tak, že vlastně s těma 10 mW na těch 14 MHz to funguje? To VSPR je velice úzký signál, který má šířku 6 Hz. Takže když tu energii těch 10 mW dáme do té úzké rychlosti 6 Hz, tak ona dokáže ten svůj signál přenést na vzdálenosti i desítky tisíc kilometrů. Takže třeba když my jsme vypustili naší poslední balonovou sondu na Picoballoon Challenge v Brně, tak když vystoupala už někam do 4000 metrů, tak ji slyšel někdo v Austrálii. Prostě stanice v Austrálii byla schopná tu naší balonovou sondu slyšet na takovouhle vzdálenost, což je do té Austrálie něco přes 16 000 kilometrů. A má to jednu velikou nevýhodu, nebo nevýhodu, je to prostě daň za to, že to funguje. Má to velice nízkou přenosovou rychlost. Ty zprávy obsahují velice málo informací, proto do té zprávy musíme kódovat ještě nějaké další informace, které chceme vědět o tom balonu, jako je právě napětí toho solárního článku, případně ty telemetrické údaje zpřesnit. Takže vysíláme ty zprávy. Dvě ty zprávy v tom VSPR vypadají asi tak, že v rámci dvouminutových intervalů hrozně důležitá je tam právě ta časová značka. To znamená, ten signál zpráva je vždycky v nějakém dvouminutovém intervalu a pak znova zase v dvouminutovém intervalu. Takže vždycky jsou ty časové značky. Ty jsou velice přesný, to znamená, vždycky ten přijímač má synchronizovaný čas, stejně jako ta balonová sonda, právě když má na sobě GPS, tak ty zprávy jsou taky synchronizované, což pak pomáhá tomu dekodování, protože ty signály VSPR jsou dekodovatelné i pod úrovní šumu. Takže to je taková jako věc, která se nám asi nejvíc zatím osvědčila, to znamená malý výkon, jednoduchý vysílač, v podstatě na té mojí prezentaci, tak tam jsou vidět i odkazy na ten náš projekt. Je to všechno open source, na té balonové sondě je procesor Mega, na kterém běží Arduino, takže vlastně do toho našeho projektu na tom kroužku zapojujeme co nejvíc těch dětí, aby si to nějakým způsobem mohli upravovat. My hodně si s tou sondou hrajeme, ještě než někam vyšleme, máme na to různý testovací módy, že ji necháme venku, necháme ji zavřít do mrazáku. Prostě zkoušíme si s tím tak, aby jsme věděli, že až ji vypustíme, takže bude právě v tom prostředí co nejvíc funkční. Takže tohle to je zhruba hodně stručně řečeno, čeho jsme dosáhli my. Je tam i odkaz na Hvězdárnu v Brně, která právě pořádá Picoballoon Challenge. Vždycky v březnu je vypouštění, což si myslím, že je úplně teď jako ideální čas na tom začít pracovat, protože těch projektů, který se tohletoho, nebo těch konstrukcí, které se zúčastňují, tak je hodně. Je tam ta konkurence velká. Spousta těch lidí se tím zabývá už poměrně dlouho, takže vyvíjí fakt zajímavé věci. Když se podívám do té historie, tak ano, opravdu většina těch konstrukcí využívá právě třeba toho systému APRS nebo LORu. Je tam možný se podívat na to, jak to řeší, jak využívají vlastně tu infrastrukturu. Je to zase další zajímavá možnost využití. Tak. Samozřejmě těch balonů lítá po světě neskutečné množství. Je tam zase v té mojí prezentaci na tom druhém slajdu jsou odkazy. Jednak teda na náš radioklub a na nějaké naše otevřené zdroje, ale i na nějakou příručku, jak vlastně
třeba takový balony poslouchat, co je možný si nainstalovat. Existuje takzvaný habitat, kde je spousta informací o balonových sondách, je tam i interaktivní mapa, kde se dá podívat, který balony právě letí. A jedna vlastně z takových těch výzev těch konstruktérů je, aby ten balon právě vydržel nějakou dobu obíhat kolem té zeměkoule, aby těch obletů vlastně mohl províst co nejvíc. Samozřejmě záleží zase na tom, jaký se použije balon. My používáme standardní, vyráběný v komerční party balónek, který má v průměru asi 1 metr. A velkou výhodu to má v tom, že to helium, který my do něj používáme, tak jedna ta lahev, která stojí, řekněme, asi něco přes 1000 korun, tak naplní asi 4 ty balony. Ono, když se ještě do toho započítá nějaký blbnutí s tím heliem, který prostě k tomuhle tomu patří, a tak jsme s tím schopni naplnit ty balony asi 4. A no, ten vlastní balon stojí taky řádově pár set korun. Takže není to vlastně nic složitýho. Nejsložitější je vlastně a největší investice časová do toho vývoje té elektroniky. Samozřejmě tam prostě každá desetina gramů hraje svoji roli, to znamená, na všem se musí šetřit. My jsme vlastně skončili na velice jako miniaturním plošném spoji, který už je jako komplikovaný osadit, ale vlastně pořád to všechno děláme v rámci toho našeho kroužku, v pomocí nějakého horkovzduchu, zatím se nám to daří. I když tam máme právě tu GPS-ku, aby jsme měli co nejlehčí, tak VGAčkový obvody. Ale to už je taková jako naše největší technologická špička, čeho jsme byli schopni dosáhnout na stenčeném plošném spoji 0,4 mm. Tolik asi k tomu našemu projektu. Já bych se teď zeptal, jestli někdo měl nějaký dotaz. Dívám se tady do chatu. Je vás tady hodně. Vás tady hodně, to je skvělý. Dobře, dobře. Takže čekal jsem, že bude nějaký dotaz. Já bych měl dotaz, jestli můžu. Dobrý den. Dobrý den. Když se nikdo nehlásí. Já to vidím jenom teda sebe. Včera na přednášce jsem tam viděl víc lidí. Já jsem celkem v obraze, jsem na tom podobně jako vy, máme kroužek, akorát jsme zašli díl, vaši aktivitu sledujeme už od začátku. Já bych se chtěl zeptat, možná potom i soukromě některé věci, ale teď bych se chtěl zeptat jednu věc, jestli jste dokázali nebo porovnávali, myslím, že ze začátku jste asi zkoušeli APRS, jestli jste porovnávali APRS, VSPR a TTN třeba, jdeme tou cestou Lorovanu, teda tím TTN, jestli máte z toho nějaké zkušenosti. Děkuji. Jo, to je přesně ten dotaz. My jsme vlastně zkoušeli v těch prvních fázích RTTY, kdy vlastně jsme si vypostavili svoji vlastní přijímací stanici a vypustili jsme vlastně první balón. A vlastně vypadalo to zhruba tak, že kdybych to právě chtěl jako nakreslit na té zeměkouli, tak my jsme si tady vypustili balon, tady jsme měli tu naší přijímací stanici, kdy jsme chtěli přijímat ten náš signál na tom RTTY a ten balon letěl a vlastně od nás ty balony nejčastěji letí na ten východ. Takže ten balon letěl na východ a vlastně na Slovensku ještě byla nějaká stanice, která byla schopná ho poslouchat. To, když říkám poslouchat, tak aby si to třeba ostatní mohli představit, tak ten člověk si zapne počítač, připojí si k svému přijímači anténu a snaží se ten na nějakým specifickým kmitočtu při tom přenosu toho RTTY, tak se snaží ten balon někde slyšet. To znamená, vyžaduje to člověka, který sedí a někde u sebe doma anebo na zahradě a prostě směruje a hledá ten balon. To je super věc, je to jako super zábava pro ty lidi, ale problém je, že to, jak se ten balon dostane dál na východ a už ho ty stanice v té Evropě neslyšely, tak jsme zjistili, že ten balon nám odletěl a my vlastně jsme vlastně nevěděli, co s ním dál děje. My jsme s ním ztratili ten
ten kontakt. Museli bychom počkat na další oblet a to se nám vlastně nepovedlo, protože ten balon velice jednoduše může srazit nějaká bouřka nebo se s ním prostě něco může stát, může tam dojít i k nějaký závadě, my už vlastně pak nevíme, co se s ním stane. Takže to jsme zjistili, že tohle, ten RTT Epsilon se hodí pro nějaký ty právě balony, které vylítávají do těch větších vejšek, hlásí svoji telemetry, spadnou na zem a někdo je dohledá. Takže to byla taková možnost, kterou jsme vyzkoušeli. Co se týče toho RTT Epsilonu, a to jsme právě chtěli opustit přesně tady z tohoto důvodu, že to vyžaduje na té straně toho přijímače někoho, kdo to bude ten balon v tom radiovém pásmu hledat. Další věc je, že potom teda samozřejmě my jsme zaktivovali nějaký radiomatéry, které jsou právě třeba byly někde na Ukrajině, tím jsme napsali e-mail, zkontaktovali jsme je, jestli by byly možnost, jestli by si to poslechli. Pak se nám teda podařilo sehnat někoho v Turecku, že v Turecku někdo prostě si to postavil, využil, protože to všechno funguje na těch radiomaterských kmitočtech, takže nebo ten náš balon fungoval na těch radiomaterských kmitočtech, takže tam jsme někoho poprosili, jestli by se o něm podíval, on ho přijmul a bylo to v pořádku, ale pak dál už jsme ho neslyšeli. Takže jsme říkali, to není dobrý nápad a právě říkali jsme si, že bychom chtěli použít nějakou věc, která bude prostě malá, jednoduchá, funguje po celém světě. Což to APRS docela je, ale problém je, že to APRS nefunguje nad mořem. A prostě většinu planety pokrývá i oceány a my jsme chtěli vědět o tom balonu, i když lítá někde třeba nad mořem. Ta LoRa, nebo právě tyhle toho IoT, tak jsou ještě jako o trochu omezující. Jednak kvůli tomu dosahu, jednak kvůli tomu hardwareu, který by vlastně musel být na tom balonu, protože, jak jsem říkal, vlastně pro nás je ten limit, přes který se nesmíme dostat těch 10 gramů. Ale i to si myslím, že by šlo vyřešit, ale vadí nám v tom ta infrastruktura. Že když ten balon fakt letí někde směrem na východ a poletí přes nějakou neobydlenou oblast, kde ty technologie nikdo nemá, tak ten balon není slyšet. I když viděl jsem nějaký pokusy, že ty lidi byli schopni s tou LoRou třeba dosáhnout i 500 kilometrů, ale pořád ten dosah pro nás nebyl dostatečný. I když samozřejmě jde tím třeba přenášet víc. Jestli můžu k tomu, když to člověk sleduje, tak ono těch VSPR zase není tolik. Ono většinou ta LoRa je pokrytá po celém světě, samozřejmě se musí přepínat pásma. Navíc je výhoda v tom, že člověk nemusí mít koncesi, což u mě teda není problém. Ale druhá věc, nevýhoda toho VSPR mě připadá, protože je to v těch krátkovlnných pásmech a pokud bychom vzali třeba, dejme tomu 15 metrů nebo 10 metrů, tak pořád ten dipol je strašně dlouhý a při těch rychlostech nebo závanech větru v těch výškách se může stát, že ta antena se zalomí nebo dokonce ulomí, případně je citlivá na atmosférické výboje. A to mě odrazuje od VSPR, teda, jestli jste s tím takhle laborovali nebo máte takovéhle zkušenosti. No, samozřejmě to řešení je vždycky nějakým způsobem kompromis. To znamená, i my jsme byli potřeba prostě dosáhnout nějakého kompromisu. Z našeho pohledu, když bych se měl bavit o těch výhodách, tak my jsme řekli, ano, výborně, máme dosah, jsme schopni s nějakýma anténama poslouchat ten balón, i když je na druhé straně zeměkoule. Což je ta největší výhoda toho, že když třeba využíváme to pásmo těch 20 metrů, to znamená 14 MHz, tak ta anténa není tak veliká, není tak dlouhá, to znamená, není možný prostě považovat, dohromady váží asi 1 gram, když se vezmeme, používáme 0,2 mm tenký drátek a ještě k té konstrukci, tak tady jako vlastně ten balon, tady vede vlasec, tenký vlasec, těch 5 metrů, tady je potom ten náš payload, který je vlastně mechanicky spojený s tím balonem a tady potom je takhle obmotaná 5 metrů toho drátu a těch 5 metrů visí volně. Tady je nějaká pušírka kvůli nějakým mechanikám, aby se to nezlomilo, takže vlastně nevisí ta zhruba 7-gramová sonda nevisí vlastně na tom drátku, visí na tom tenkým vlasci a ten vlasec to vydrží. Ten vlasec, to je vyzkoušená technologie tady na těch balonech, ten to vydrží. Takže my jsme tuhle tu nevýhodu s tím, že ten balon někde letí třeba i, a to jsme spočítali, že letí třeba někdy i rychlostma 300 km/h, takže
v tom balonu to nevadí, protože on je prostě lehký a letí celý, takže že by to vypadalo tak, že to někde vlaje nebo visí nebo se to někde zamotá, tak je málo pravděpodobný. A když vlastně, co jsme vlastně nejvíc naráželi, tak na tu mechaniku toho spojení, aby se to neulomilo, aby když se to třeba ráno probudí a letělo to někde nocí, tak aby se to opravdu aby to vydrželo. Takže to je taková jako důležitá věc. Samozřejmě v těch stanic přijímacích po světě není moc, nebo není jich, že by byly v každé zemi, to ne, ale právě že tím, že když my tady vypustíme, tak hned celá Evropa o tom balonu ví, nebo respektive máme třeba 15 stanic tady v Evropě, který tu stanici slyší. Ten náš balon slyší, a když letí na východ a doletí třeba do toho Ruska, kde už by prostě v nějakým blízkém okruhu ty stanice nebyly, tak pořád ten dosah je prostě v řádech tisících kilometrů. To znamená, když se dostaneme někam na nějaký území, kde by třeba právě ta LoRa nebyla, tak ještě o té sondě pořád víme. Z toho posledního letu tam máme právě nějaký záznam, kde je hezky vidět na tom Piku Balloon Challenge rozdíl mezi tím LoRa systémem a systémem třeba právě toho VSPR. My samozřejmě vysíláme jenom v momentě, kdy na ty solární panely svítí sluníčko. To je jako limitující faktor, ale prostě zálohovat tam tu energii by bylo strašně váhově náročný a ta sonda už by nebyla tak lehká. Takže my vysíláme jenom v těch denních oknech a když ten balon funguje správně, tak máme opravdu ten signál vždycky v těch denních oknech. A vlastně každý ten den máme nějakou informaci. U těch technologií pro nám přišlo nevýhodný to, že můžou být dny, kdy vlastně o tom balonu nevíme, co se s ním děje. Jestli ještě letí nebo už neletí. Většinou se nám stalo to, že když ten balon se přestal vysílat, tak už jsme ho pak nikdy neslyšeli. Prostě buď to byl zničila ho nějaká bouřka nebo něco. Ano, ta LoRa má možnost přepínat i to APRS. To APRS, ty kmitočty o té poloze se vlastně taky dají přepínat. Takže to samozřejmě na základě té polohy vy můžete v tom programu nějak nadefinovat a aby s tím počítal. To znamená, objevíš se někde za nějakou hranicí, která je určená tou GPS anténou, takže si přepni pásmo, aby se prostě mohl přepnout. Třeba využít právě i nějakých přijímacích stanic někde jinde po světě, kde ten systém, nebo ten kmitočet, třeba konkrétně u toho APRS, tak je trošku jiný a je potřeba ho změnit při tom vysílání, aby tam fungovalo. Ale pořád ten dosah těch technologií jsou řádově stovky kilometrů a my jsme to chtěli prodloužit na ty řádově tisíce kilometrů, aby jsme měli větší šanci to slyšet. Další možností je si vlastně otevřít vzdálený přijímač. Jsou SDR přijímače, které fungují právě na těch krátkých vlnách. To znamená, my si můžeme vytipovat někde po světě nějaký vzdálený přijímač, když tam ty stanice pro to VSPR nejsou, tak se můžeme k tomu přijímači připojit, naladit si ten náš kmitočet pro to VSPR a poslouchat tam a třeba si nějaký spoty nebo ty telemetrické data stáhnout z toho přijímače. Takže nemusíme přijímat jenom na tu naši anténu doma, ale můžeme využít i nějaký vzdálený přijímače, který třeba primárně nejsou určený k VSPR, ale můžou se použít vlastně na cokoliv. To je jako výhoda. Samozřejmě je to pro úzký okruh lidí, kteří se zabývají radiomatérskou technikou a mají značku, že ten balón musí mít nějakou svoji vysílací značku, ale i třeba právě ty balony lítají se značkama, který vlastně nepatří žádnému státu. Ten systém je vlastně nebere v úvahu, protože ty data, které on posílá, tak vlastně pro ten systém toho VSPR tý předpovědi počasí není tak úplně, nejsou vhodný, protože samozřejmě ten balon letí v nějaký vejšce a ty údaje by to zkreslovaly, ty podmínky toho šíření, k čemu to VSPR je, takže ty balony mají nějaký značky 0C1, tak, což nemůže mít žádný radiomatér na světě, tak aby právě se vyjmuli z toho systému a mohli jsme jenom použít pro ty naše účely toho zpracovávání těch dat. Já to píšu, děkuju moc, já to píšu do chatu, pro mě je teda opravdu skoro odstrašující, člověk má zkušenosti s antenama a dávat tenký drátky asi 5 metrů, to vychází dipol na jednu stranu, že na každou, to
Takže to si myslím při těch rychlostech a při těch atmosférických poruchách je docela nebezpečné, ale zřejmě to máte vyzkoušené a zřejmě to funguje, jak sleduju dokumentaci, takže gratuluju. Je možný se podívat do toho našeho GitLabu, tam je i nějaký schéma a na vstupu toho přijímače je nějaký velice úplně malinkatý tranzil, který nám při tom vysílání nevadí, nežere tolik energie, ale právě třeba nějaký statický výboj. Samozřejmě, my jsme to nemohli nikdy změřit, nemohli jsme tam nikdy s tím balonem letět, takže je to takový pokus omyl a my těch balonů vlastně nevypouštíme tolik. My se snažíme spíš to ladit, testovat na zemi, zkoušet třeba právě, kolik vydrží ten balon v tom tahu. Jo? Nechali jsme nějaký závažný test na tom drátku někde na stromě, aby se vyzkoušeli, že máme v tu tloušťku takovou, která je nebude tolik vážit, ale přitom bezpečně třeba těch 14 dní, 30 dní vydrží na tom balonu. Nám se samozřejmě ještě nepodařilo tu země kvůli obletě, ale jednou se to určitě podaří a moc si to přejem. Takže uvidíme. No. To věřím, děkuju, gratuluju vám, já to sleduju, ten GitLab váš. Obdivuju ty plošáky třeba navrhnout a osadit, hlavně si to dělají děti. A já bych se zeptal na závěr možná, jestli nás bude tlačit čas, protože na tom Picoballoons SOSA.sk to moc nežije, na nějaký, jestli existuje diskuzní fórum, kromě třeba nějakých Facebooku, na Twitteru jsem nenašel nic českýho, v podstatě na webu taky ne. Jestli je možný se třeba nějak zkontaktovat my zájemci, co jsme tady, vyměnit si názory, nebo jestli myslíte, že je taková rivalita mezi náma, ale na tom SOSA je to takový neutrální. Kromě blogu TT7, tak v podstatě žádný další zdroje nejsou. Jo, je to tak, je to svým způsobem prostě taková jako Formule 1, kdy prostě spousta těch lidí, když něco vymyslí, tak si to snaží držet jako nějakou svoji konkurenční výhodu. My to vlastně moc tohle z toho neuznáváme, my jsme hodně pro to, aby ty naše projekty a ty naše chyby, které děláme, jsme mohli prostě s nějakým způsobem prezentovat, aby jsme mohli inspirovat zase ostatní, to znamená, aby se mohli třeba z těch našich chyb poučit, anebo z toho, co jsme udělali dobrýho, si něco vzali, takže ano, ta situace je stejná, my zkušenost máme stejnou, je to... Kdybych byl sám, tak by se mi na tom pracovalo určitě jako špatně. Je super prostě, že máme nějaký tým mladých lidí, kteří mají dobrý nápady, mají i nějaký znalosti, co se týče programování a vyvíjíme teď verzi 6, kde vlastně už ten signál generujeme přímo z modulu GPS. Ty moduly GPS většinou mají na sobě i výstupní pin, který dokáže generovat nějaký přesný kmitočet, který se dá použít jako vlastně přesný oscilátor. Takže tady náš kolega prostě si sednul a doprogramoval v jednoduchou funkci, kdy v podstatě jsme ten signál schopný generovat přímo z toho modulu toho GPS, takže odpadá nějaký TCXO a nějaký další drahý součástky, které zajišťují to generování toho signálu o těch krátkých vlnách. Takže to je třeba jako další zajímavá věc a my se to snažíme prezentovat nebo nějakým způsobem představit. To, na čem pracujeme, to, co se nám povedlo, takže je možný přesně sledovat ten Git. No a bohužel ta platforma na tom Picoballoon Challenge taková je, že svým způsobem je to soutěž, je to o nějaký ceny, je to svým způsobem prostě závod, takže každý, kdo si něco dobrýho vymyslí, tak si to nějakým způsobem drží. A ta situace v tom světě je hodně podobná. Já bych možná někde mohl udělat nějakou stránku, co jsme našli my za nějaký otevřený zdroje, kde lidi popisují ty svoje konstrukce, ale víceméně vždycky jde o to vlastně být co nejlehčí. Takže ty nejlepší konstrukce třeba právě od toho polského radiomatera, který se zúčastňuje toho Picoballoon Challenge, tak ten používá taky právě hodně miniaturní součástky, je to problém to zapájet. A k těm schématům a tak se jako moc dostat nedá. Dá se googlit právě s HAB, ta zkratka High Altitude Balloon, tak prostě pod touhletou zkratkou se dá najít hodně věcí. Lítá po světě strašná spousta balónů a konstruktérů, který vypouštějí desítky balónů ročně, takže je možný to sledovat a třeba z nějakých fotek se aspoň inspirovat. No, říkám,
My se snažíme ty naše, ty třeba právě na to fórum k tomu Pikobalu Challenge, což si myslím, že je výborná příležitost sdílet nějaké informace, tak se snažíme tam ty naše konstrukce publikovat nebo nějakým způsobem otevřít, podívat se prostě do toho kódu, do těch schémat. Jo, je to svým způsobem pro nás vlastně stejný. No. Děkuji moc. Vy a ten blog TP7 je asi nejlepší v tomhle. Jo, potvrzuji. Jo. To je taky hodně inspirativní. Ano. Máme ještě čas na nějaký dotaz? Ahoj. Zdeněk OK7DR, zdravím. Blahopřeju pěkné přednášce. Já bych měl dotaz, já možná, nevím, jestli jsi to neříkal, já jsem nebyl od začátku. Co se týče náplně toho balónu a vyvážení vlastně toho vztlaku. Ano. Ono to má možná asi, jak jsem takhle někdy četl, dost velký vliv na to, určitě, jestli se zadaří to poslat někam daleko. Ano. Počítáte s tím nějak, nebo došli jste k nějakým vzorečkům, nebo to jen tak zkoušíte zatím s tím, že doufáte, že se dostanete do nějaký ty optimální výšky? Ano, jo. Ještě tady jednou nakreslím ten balón, udělám takovou jednoduchý výpočet, který my používáme. To znamená, my tady máme nějaký balón, ten váží nějakou váhu, vlastně nás to teď úplně vlastně nezajímá, protože ten balón svým způsobem se vždycky musí nafouknout tak, aby měl nějaký vztlak. My říkáme, že ten vztlak musí být i s tou balonovou sondou plus 2 gramy. To znamená, asi to vypadá tak, že my si ten balón vezmeme, foukneme ho i s tou balonovou sondou a sem přiděláme na ten konec nějaký 2-gramový závaží. 2-gramový, snažíme se být co nejpřesnější, to závaží je 2 gramy. Když ho máme na tom balónu, to 2-gramový závaží, tak ten balón nám v tom místě, kde ho vypouštíme, nebo většinou to děláme ještě u nás v radioklubu, tak by měl mít měl by být neutrální, to znamená, neměl by ani stoupat, ani klesat. To znamená, s tím 2-gramovým závažím máme jistotu, že když ten balón, on vypadá hodně nenafouknutý. I na těch fotkách, když vidíte, když se ty balóny vypouštějí, tak on není nafouklej. A právě tyhle ty naše Qualtexové balóny, to je taková technologie mikrofoil, která nepropouští tolik to helium, protože to helium má hodně malou molekulu a z toho balónu pořád uniká a vlastně ztrácí se ta schopnost toho balónu držet tu balónovou sondu ve vzduchu. Takže když má tu tenhle ten vztlak, my to závaží odděláme a ten balón pomaličku stoupá, tak máme zhruba tak nějakou jistotu, která vychází z nějaké zkušenosti spíš, než z nějakého, že bychom se s tím balónem tam podívali, jak to vypadá, tak se v těch 10 000 metrech nafoukne a dál se nenafukuje. To znamená, on zůstane v té letové hladině a letí. Když bych řekl, že ta naše, třeba tady budeme mít 10-gramový payload, tak když ten payload bude 14-gramový, tak ty 2 gramy pořád zůstávají. Pořád zůstává, akorát ten balon vyletí níž, ale on vyletí do nějaký výšky, kde se nafoukne, má tu svoji největší schopnost vlastně nést tu sondu a pak dál vlastně nepraskne. Kdybychom ho tady přefoukli, tak by mohl prasknout. Ale i z toho Pico Balloon Challenge vím, že tam byly stanice, který si ten balon nafoukali ne na 2, ale nebo na 3 gramy, nebo na 4 gramy. To úplně nevím. My prostě máme zkušenost s těma 2 gramama. I vlastně v té literatuře nebo v těch návodech, kterým jsme sledovali, lidi, kteří vypouštějí, jak se drží toho 2-gramového liftu. To znamená, zatíží si tu celou tu balonovou sondu s tím balonem 2 gramy a nafouknou ten balon tak, aby byl prostě neutrální. To je nějaký postup, kdy se do toho balonu vkládá ta hubička, přifoukne se malinko, zase se to vyzkouší. Je to takový trošku náročnější, ale my to většinou děláme i s tím balónem, aby jsme to prostě měli, nedáváme sem nějaký umělý závaží, který je na to spočítaný, ale většinou to fakt dovažujeme, protože váha těch šňůr a vázání a nějakých těch věcí kolem toho prostě hraje svoji roli, takže to snažíme foukat na ty 2 gramy. A máme většinou
jistotu, že se dostane někam k těm 10 000 metrům, které jsou kýžený právě proto, že tam nejsou tolik ty bouřky, jsou tam daleko lepší podmínky. Většinou ty balony, které lítají a opravdu lítají hodněkrát kolem té země koule, tak lítají třeba někde kolem 12 km. Dostanou se do této výšky, ale tam už většinou ty balony třeba jsou dva, což je potom taky velká výhoda, když se ty balony spojí dva, anebo když se ten balon udělá z nějakého jiného materiálu, případně ho někdo nafoukne vodíkem. Což třeba pro nás je jako nepředstavitelná věc, s tím bychom si prostě nemohli hrát na kroužku s dětma, já bych si to nedovolil a ne, přijde mi to dobrý prostě pouštět vodíkový malej Hindenburg někam prostě po světě, ale to helium není nebezpečný a ty malý balony jsou opravdu, to má do metru průměru, takže s tou vlastní váhou těch 10 gramů to vlastně jako nemůže nic poškodit. Tak jestli takhle jsem stačila ta moje odpověď? Tak, ano. Bonnie, to se netýká. Ještě koukám, že teda někdo píše do chatu, tak nevím, jestli se tam možná ještě objeví nějaké otázky. Ne, já jsem jenom chtěl napsat kolegovi, jo. Já jsem mu K1 Franta William David, já jsem chtěl napsat kolegovi, jestli ještě funguje IRC vůbec. Já myslím, že ano, ale tím právě, že my teď používáme ty balonové sondy na to VSPR, tak vlastně myslím, že ty RTTY sondy jsme museli vždycky registrovat a oznamovat jejich let a bylo to trošku komplikovanější, tak už jsme tady ten IRC chat právě na těch balonových sondách nevyužívali. Jednak je ta technologie toho IRC chatu prostě pro mě taková informačně nepřehledná, složitá se v tom orientovat, nebo to i třeba sledovat, takže já to teď už nesleduju a já myslím, že to pořád funguje. Právě když jsem dával dohromady ty odkazy, tak jsem viděl, že to fórum existuje, ale je to zase nějaká prostě z mého pohledu uzavřená skupina lidí, která nějakým způsobem rozhoduje o tom, jestli vám ten balon prostě tam přidají, ne? A přijde mi tohleto daleko jako svobodnější řešení toho, že si něco vymyslím, vyrobím si prostě nějaký systém, jak to z těch stanic dostávat. Je to náročnější, komplikovanější, ale přijde mi takový svobodnější. Zase chápu jejich snahu, že nechtějí, aby těch balonů lítalo moc, ale podle mě to brzdí takovýmu zdravýmu jako rozvoji, vývoji. No. Ještě je tady v chatu otázka od Zbyňka, jestli už se někdy balon potkal s letadlem a jak se to případně řeší. Samozřejmě všechno, co lítá ve vzduchu, tak by měl povolit Úřad pro civilní letectví UCL. UCL by vám takovejhle balon asi vlastně nikdy nepovolilo. Je to hlavně z toho důvodu, že ten balon prostě opustí území České republiky. A kdyby někdo opravdu chtěl, aby takovejhle balon letěl kolem světa, tak by musel mít povolení od všech zemí, který tam, jednak si myslím, že to jako není reálný, protože ve spoustě zemích bych se to fakt jako nebyl schopen administrativně jako vyřešit, takže je nějaký nepsaný pravidlo, dokonce si myslím, že už to vlastně ani v těch zákonech dneska není, protože dřív tam bylo, že když ten balon je do nějaký váhy, do nějaký neužitní hmotnosti, právě kvůli takovým těm party věcem, jako že si vezmete takovýhle balonek, když by si představíte, že uděláte narozeniny prostě tady mojí dceři a budeme na zahradě a budeme tam mít tyhle ty balonky, právě tyhle ty Qualtexový balonky, které vydrží třeba těch 14 dní prostě a můžou prostě sjet dvě ty oslavy se s nima, tak on se utrhne a odletí. A prostě stane se to a může se stát, že se potká s letadlem. Ale ten prostor je tak strašně obrovský, že aby se tam vlastně potkali ten balon s tím letadlem, ta pravděpodobně je strašně malá. Ta pravděpodobnost je tak malá, že jsem o tom ještě nikdy neslyšel, že by něčí balon a těch balonů lítají řádově stovky ročně, že by se nějaký letadlo potkalo s nějakým balonem. A když by se teda potkalo, tak shodou okolností můj kamarád pracuje ve firmě, která tady vyrábí v České republice letecký motory. A oni vlastně testují ty letadla, protože co nejhorší se může stát, že vlastně ten motor nasaje nějakou elektroniku. A tak oni vlastně jako testují, co všechno je možné do toho motoru hodit. A to, co mi vlastně jako říkal, tak počínají nějakýma jako mrtvýma zvířatama, nějakýma kachnama a takovýma věcma, když jich není moc,
když jich není hejno a když je prostě jedna, tak ten motor to přežije. A ten balón s nějakým tím payloadem, který bude vážit do těch 10 gramů, tak ten motor o tom ani nebude vědět. Ten výkon je tak strašně velký, že to tomu prostě motoru to zmizí. Ten balón zmizí okamžitě. Ale většinou jsem opravdu se jako nikdy nesetkal, že by to někdo řešil. Právě protože jako oficiálně administrativně takový balón povolit u nás nelze. A právě kvůli těm důvodům, že my říkáme, no ten balón za pár hodin opustí prostě území České republiky, takže UCL by udělalo, ne, to prostě to neexistuje, to nemůžete. Takže ty balóny lítají prostě bez povolení, je to volně. A dbá se na to, aby ten balón byl co nejlehčí. Proto není dobrý, aby těch balónů vlastně lítalo víc, aby se zhlukovali třeba, že by těch balónů jste vzal 10, nafouk jich 10 a pod to dal třeba nějaký 100 gramový závaží. Tak to už by bylo třeba z mého pohledu nějak jako nebezpečný. Už jenom to, že by se to utrhlo a prostě někomu z těch 10 kilometrů spadne prostě na střechu 100 gramový závaží, tak to může být vlastně problém. A myslím si, že tohle je takový dobrý poměr mezi tím, že si opravdu můžete obletět tu země kouli s tím jedním balonem, jde to, vedlo se to těm lidem, je to jenom prostě o velkém štěstí a o té technické vyspělosti toho člověka, co staví ten payload, tu elektroniku a pohrát si s tím, takže to je vlastně cesta, kterou my jsme se vydali. A na druhou stranu prostě těch balonů se snažíme vypustit co nejmín, nebo ještě my vlastně teď máme asi desátý balón a věnujeme se tomu podle mě takových 6 let třeba. Že opravdu jako byly roky, kdy jsme při nějaký příležitosti, nějakých elektrotáborech vypustili nějaký další balón, ale většinou se snažíme vypustit nějakou další generaci, vyzkoušet si zase něco jako novýho. Vlastně rychleji vyvíjíme, než vyhledáváme ty příležitostní okna těch letů těch balónů. Tím se zase snižuje ta pravděpodobnost, že by ten balón teoreticky třeba mohl způsobit nějakou škodu nebo problémy, když ta pravděpodobnost je naprosto jako minimální. Takže jak se to řeší? Neřeší. Naštěstí. Ono asi opravdu ta velikost, ta hmotnost je tak malinká, že ten motor asi o tom opravdu nebude vidět. Já jsem se domníval, že pořád i někde v české legislativě nějaký limit velikosti a váhy existuje. Myslíš, že už ne, jo? On tam napsaný je, ale budou na to prostě dva právní názory. Ten jeden názor říká, že to zatížení musí být neužitečný. A teď, co to je to neužitečné zatížení toho balonu? Tam se opravdu v té legislativě hovoří, že do nějakého průměru a do nějakého objemu, který ten balon má, není potřeba žádat o povolení, pokud to neobsahuje, a teď tam je nějaký specifikace, co to obsahuje. Za mě je ten právní předpis nesrozumitelný, tak jako prostě většina těch předpisů zákonných pro mě jako je. A když jsem se bavil s někým, kdo se tím zabývá, tak říkal, na to se dá koukat tak i tak. V okamžiku, kdy prostě bych šel na ten úřad, tak si velice pravděpodobně myslím, že by řekl, ne, to vypustit nemůžete, a když to udělám a nic se nestane, tak za to nemůže být žádný postih, protože tam, kde není žalobce, není soudce. A takhle jako funguje hodně věcí. Bohužel tohle je problém toho, že v momentě, kdy ten balon přeletí ty hranice, dostanete se na Slovensko, tak na slovenském prostě to bude úplně jinak. Takže my se bavíme tady vlastně o České republice, o tom, co říká UCL, jestli je to možný, není možný vypustit. Ale v momentě, prostě, kdy ty za těch pár hodin ten balon opustí to území a možná se už nikdy vlastně na to území nevrátí, tak vlastně není vlastně o čem se bavit. A abych řekl pravdu, tak já jsem se vůbec nekoukal, jak to mají na Slovensku nebo třeba takhle v Rusku, jak to se může vypouštět. Tam mám vlastně jako pocit, že to je země neomezených možností nebo vůbec po světě ty balony, co lítají, tak když jsem se s kýmkoliv bavil, tak to prostě neřeší. Jo, a v tom zákoně pro mě to je prostě vágní, nevím přesně, jak to uchopit, jestli bych prostě mohl to nějak nadefinovat, neumím. Když se budu bavit s kýmkoliv, kdo puští ty velký balony, kdo opravdu vypouští velký meteorologický balony, který lítají třeba do té výšky 30 km nebo tak, tak prostě vám jasně řeknou, že prostě nic jiného než tohle to vypustit nelze a je potřeba, aby ten balon dopadl prostě v České republice, a to my prostě nejsme schopni zajistit, a
takže o to povolení ani nežádáme a ty peníze si schováme na něco zajímavější. Díky, jasně, no ono, ty, co dělají pokusy s velkýma balonama, opravdu si netroufnou nepožádat o povolení a dokonce musí mít někde nějaký mechanismus, jak ten balon dostat na dálku dolů, což si myslím, že je vždycky trošku riziko, že to nezafunguje, ale těch několik možná desítek pokusů v Čechách s těžšíma balonama fungovalo takhle, no, že si to všichni hod dohodli. A správná poznámka tady, dá se to mít vlastně naproti, že jo? Když prostě budete mít takovýhle malkej balon, rozhodli byste si, jo, to je fajn prostě věc, je to super challenge, jsem dobrý programátor, umím prostě tu mechaniku, dělám si to, tak a budete si ten balon vypustit, tak nepojedete do Letňan a přímo před Prahem dráhy, kde se vám to bude zdát, že je krásný prostor, že ten balon se vám tam do ničeho nezamotá, že ho tam vypustíte, tak prostě pojedete na nějaký místo, kde je třeba v blízkém okolí žádný letiště není, abyste věděli, že když ten balon, než vystoupá do těch 10 kilometrů, tak velice pravděpodobně žádný letadlo nepotká. Dneska těch letadel zase lítá zase míň a jsou i mapy, kde se dá zjistit, kde ty letadla lítají a samozřejmě mapa letišť je taky dostupná, takže prostě je dobrý prostě nejet na Ruzyni a tam začít vypouštět prostě balony a je dobrý prostě jet někam jinam. Jo? Zase o tom prostě jako zdravý rozum. No? Ještě tady máme v chatu jeden dotaz a já už teda že musím říct, že už přetahujem teďka, tak jestli byste ho mohli třeba rychle, jestli byste mohli rychle odpovědět a že bychom, aby zase tady bylo teďka volno pro tu další přednášku. Ne, my tu sondu už nikdy neuvidíme, ona velice pravděpodobně skončí někde v moři, nebo prostě někde prostě skončí, ten balon je jako plně rozložitelný, takže se rozloží, zůstane někde vyset ta elektronika, která jako je malinká, není v tom nic jedovatýho, takže nic se vlastně jako přírodě velkýho nestane. Takže to je to, my ho prostě nikdy nenajdeme, nedopadne u nás, to prostě my nezajistíme. Máme komunikaci jenom od něj k nám, to znamená, my ho nějak neřídíme, ten letí prostě, tam, kam fouká vítr, tam letí. A jaká je ta hledová hladina? Přesně tak, my jsme rádi prostě za těch 10 kilometrů, když prostě někdo je jako hodně dobrý a použije nějaký svůj vlastní balon, který si třeba tím způsobem vyrobí z nějaký folie, tak se třeba dostane do těch 12 kilometrů s takovýmhle balonem a 2 gramy, 10 kilometrů, 4 gramy, 30 kilometrů, neviděl jsem. Prostě ty balony, tyhle ty, které jsou učený u toho floatu, tak oni už se dál nenafukují. To znamená, oni vyletí do nějaký výšky a i když byste je přefouknul, tak by to vám v té běžce prasknou a nebo už se prostě dál nenafukují. Tyhle ty balony, je možný se právě podívat ten Pico Balloon Challenge, kde pár vlastně map a nějakých statistických údajů o těch balonech je. Žádný z těch balonů vlastně pro ten float nevyletí tak vysoko a drží se prostě někde v nějaký té hladině 10-12 kilometrů, což je tak úplně optimum právě proto, aby ten balon pěkně mohl lítat a držel se třeba v nějakém jetstreamu. No, když potom z Ameriky sem chytne nějaký jetstream, tak fakt letí 300 kilometrů v hodině oproti tomu zemskému povrchu a je to skvělý. Tak, snad je to všechno. Jo, já vidím, že ono asi to vypadá, že možná by lidi ještě diskutovali, tak jestli by možná třeba šlo je odkázat teda na nějaký kontakt, nebo právě třeba na nějaký fórum, kde by si o tom třeba mohli zjistit víc, nebo tak, jestli by bylo něco takového možné. Má fórum, výborně, a úplně nejlepší pro nějakou komunikaci s náma je Facebook radioklubový, který tam máme, to znamená, je tam možný nás kontaktovat a ten, kdo to bude mít u nás tu problematiku na starosti, tak vám může odpovědět vlastně jako fundovaně, erudovaně, protože já taky vlastně nevím úplně všechno, třeba do toho programování se tolik nevidím, spíš na to koukám z pozice nějakého architekta a mám na starosti ten projekt jako takovej, takže je určitě možný použít ten náš Facebook, anebo na těch našich stránkách jsou kontakty, myslím, že tam i telefonní číslo, e-mail, cokoliv je možný použít a bavit se o tom rádi s někým budeme ty informace sdílet. Tak jo, tak já moc děkuji Michalu Rybkovi za tady tu super přednášku a teďka bych vás chtěla pozvat na další přednášku, která tady začne v 10.00 a to je od Jana Kršňáka o interdisciplinární projektové výuce, tak kdybyste tady chtěli zůstat, tak určitě můžete, anebo navštivte nějaký další track. Tak já moc děkuji a mějte se teda hezky. Taky, krásnou přednášku a úžasnou propagaci.